Ahoj všichni, vítejte už u 10. dílu Let's Playe z Minecraftu. Rozhodl jsem se, že teďko budu upřednostňovat spíše ten Minecraft třeba před jinýma, nebo před jinýma, před tím koopem, multiplayerovým Let's Playem, protože nám brzo vyjde 1.8, už asi během příštího týdne. Už se těším. A tak, abychom tady na té mapě ještě něco stihli. Co dneska budeme dělat? Dneska se vydáme trochu do přírody, nemůžeme pořád být jenom ve městě, tamhle. Takže půjdeme a pozabijeme si pár potvor, abychom z toho tak něco měli. Co z toho budeme mít? Budeme z toho mít nějaký gunpowdery, no prostě střelný prachy. Potom z toho budeme mít šípy. A ještě z toho něco budeme mít? Jo, pírka, ať jsou k prdu. A můžeme zkusit si taky vymlátit z creeperů desky, které potom hrajou. Ale to je poměrně těžká věc a já nevím, jestli bychom ji zvládli. Ale můžeme to zkusit. Musíte si vzít železný meč, nebo nemusí to být železný, ale doporučuji. Dvakrát bouchnout do creepera. A pak do něj nechat střelit. Ah, škoda. Nevyšlo nám to. Tu mám. Do prdele práce. Já jenom doufám, že vidíte teda. Jo, kosti, ještě kosti budeme mít, jasný. Jsem si nevzal dvakrát moc jídla, co? Počkejte, můžeme, je to ještě nějaký creeper? Není, co? Ha, tu máš. Ježiš. Pavouk, takže vlákna. Bylo vlákno? Nebylo vlákno. Nevadí. Já bych chtěl ale zkusit najít toho creepera. Creepery máme tamhle. Hele, tamhle. Jsou dva docela vedle sebe. A měl jsem si vzít víc jídla. Já když tak potom udělám, řeknu kouzelný slovíčko a vyléčím se. Ale zkusíme tady toho kolegu creepera. Nahnat pod luk. Ne. Ježišmarja, tady jich je. Onem pryč, onem pryč. Ježišmarja. Ježišmarja. Ježiš, není jich nějak hodně. Já si myslím, že jich je opravdu hodně. Na maso. Ježišmarja, hele. Nebyli jsme ho. Ty ve, tady na tom ostrově je opravdu nějak hodně těch. Hele, tam je nám jeden. Hajzl zůstal. A nemůže se dostat pryč. Tak tam zkusíme nahnat creepera. Jo! Ne. No, tak to se nepovedlo. No, to mě štve, že tam jak obscured. No to snad ne. Ne, to ne. No, takže koukám, že tohle to bude skutečně zábavný.
to nemůžem najít. Nepamatujete si, kudy jsem šel? Já teda s prominutím si to dám aspoň, ne na peaceful, ne, ale aspoň na easy, protože teda na normální obtížnost bez zbraně a bez všeho by to skutečně nebylo dvakrát snudný. Teď jsem byl úplně na začátku, to jsme se objevili u našeho respawnu. A koukám, že tohle to spíš než noční dobrodružství za pokladem. Bude noční dobrodružství domů. Kde jsme? Já myslím, že tímhle tím směrem, když půjdeme, tak bychom tam mohli dojít. A já nesmí někdo trefit zas. Fuj, ty to byl. Se podpaloval sviňák. Se podpaloval. Jinak koukal jsem, abych tak něco říkal, když tady ty hovadiny, že už mám 92 odběratelů. Což je krásný teda za 3 týdny. Vlastně nebo měsíc, to ne, 3 týdny to budou teď v pondělí, myslím, že to jsem začal točit. Tak po 3 týdnech mám 92 odběratelů, což je pěkný. Třeba někdy budeme mít 100. Ježišmarja, šmejde. Pavouci jsou hrozný, protože... Hele, počkej. Tady už jsem jednou byl. Tady jsem si udělal díru, mám takový dojem. Co na tom pravdy? Asi na co? Asi si to pletu. Asi si to pletu. Tyjo, jaký máme souřadnice? 60, no, tak to si počkáme teda. To budeme rádi, když se dostaneme domů. Co mě vadí na Minecraftu, je hrozně moc moří. V tom je Minecraft úplný specialista. Že prostě má všude moře. A ty mapy jsou potom takový zbytečně malý. Přijde. Kudy jdu, aby se mi zvětšovalo X? Já myslím, že... Já mám taky takový dojem, že tohle to vidím jakoby z toho ostrova. To znamená, že ten ostrov náš by měl být někde tamhle. Ale samozřejmě to asi dvakrát moc neobjevím. Jinak, tak mě napadlo, že bychom mohli udělat nějakou soutěž. Ale je tu druhý problém, že mě nenapadlo jakou. Takže kdyby vás třeba napadlo, jakou soutěž bychom mohli udělat? Já jsem myslel, že bychom mohli udělat něco s nějakou stavbičkou, že by třeba každý z vás, kdo by měl chuť se zúčastnit, tak by třeba postavil nějakou stavbičku nebo něco a odborná porota, čili já, by to zkontrolovala a posoudila, odsoudila, ocenila, ale mám trochu strach, že kdybych tuhleto soutěž vyhlásil, tak by se zúčastnili dva lidi a nemělo by to takový úspěch. Takže jestli třeba vás napadá, co by tak mohlo asi tam být ty soutěži, tak mi klidně napište. Buď to do PMky, anebo mi napište, do toho, do komentářů k tomuhle videu nudnému. Ale mně jako přijde blbý to nějak stopovat nebo předělávat. Aha, já už vím, kde je problém. My jsme sice na přibližně 500 X, ale jestli se nepletu, tak Z-ko má být těsně okolo nuly a to teda rozhodně není. Mi chcete říct, že musím
Tímhle tím směrem, no tak to mám opravdu kliku. Víte co, přes celý moře. Furt plavat přes moře. Když mě aspoň loďku. Děláme si loďku. Děláme si loďku, počkejte. Budu tamhle pokácet nějaký dřevo. Uděláme si loďku a zkusíme tam doplavat. Ježiš, creeper, creeper, ne, creeper, ne. Tu máš mej, doufám, že si chcípnu. Ale není. Potřebujeme den, co? Potřebujeme den. Co to bylo? Najednou je den. To jsem ani nečekal, že když řeknu potřebu den, že sám od sebe, bez jakýhokoliv mýho přičinění, nastane den. No každopádně zlobit se nebudu, že jo, protože když ten den potřebu a on náhodou nastane, tak je to dobře. Ježišmarja. No tak tohle jestli je easy teda, tak já jsem. To možný. Já jsem se vždycky smál jiným lesplayerům, když viděj toho creepera. A teď začnou řvát, ježiši ne, a on vybuchne. A teď já jsem se jim smál a říkám, že vy jste neschopáci, to si neumíte ani ohlídat, aby vám nevybuch creeper. A ono to viditelně není tak snadný. Vůbec, když člověk se snaží kecat něco do toho videa, aby nemlčel, tak dopadá. Jo, kostí kotat strom, to je super. To je super. Tak. Ježišmarja. Ne. Zkusil jsem dostat ty kriple. Nevíte, jak se to dělá? Takhle ne. Jo. Máme loď. Máme loď. Tak. A jedeme, já jsem říkal, tamhle tudy, že jo? Že by to mělo být. Tak zkusíme nasednout. Počkejte. Ježišmarja. Co to je za nápad? Že jako když člověk rozloží loďku, tak... To nevíte, kdo se řídí loď. Já jsem myslel, že normálně kláves sama se řídí. Že jo, ne. Ježíš Maria, ona mi ujela. Pojď sem. Pojď sem, lodi. Pojď sem. A jedem. Ale už jedem. Už jedem cestou. Cestou, počkej, počkej, počkej. To počkej, já nechci to X, aby se snižovalo. X se musí zvyšovat k 500. A Z klesat. Ne, Z klesat, takže takhle. Ne? Jo. Nějak a frčíme. Frčíme a nemůžeme to minout. Nemůžem to minout. Já akorát se teda obdivuju, jak je možný, že jsem předtím ten můj ostrůvek našel, když teďko jsem opravdu úplně mimo. No, tady musíme zahnout, protože už se pomalu blížíme k té 500 UX, ale Z má být menší. Ale nebyli jsme tady nahoru na začátku úplně. Hele, jeskyně. Jo, kdybych něco měl, tak bych tam šel. Jste náhodou viděli můj domeček, ale já furt nechápu, proč mi to říkala, že je ta postava okupovaná. Bychom měli vědět náš domeček, já chci vědět náš domeček už. A asi ho neuvidíme, co? No, tak vážení přátelé, já to vidím tak, že už budeme končit a narazíme tady a už budeme končit. Já vám děkuju za to, že jste se podívali na tenhle ten nudný díl. Já tady někde najdu, kde bydlíme, už bychom měli být snad někde poblíž. A až to najdu, tak tam budu.
Každopádně díky, že jste se podíval na ten díl. Slyšeli jste, jak krásně umím zpívat. A hele, bazenek. Jo. Jak krásně umím zpívat. Uvidíme se u dalších dílů. A hlavně se uvidíme kde? Hlavně se uvidíme v 1.8, na kterou se strašně moc těším. A vy všichni se taky určitě strašně moc těšíte. Takže se mějte. A komentujte, dávejte palce nahoru, dolů, střední, jak chcete. Mějte se, čau, čau.